Hlavním cílem obecně prospěšné společnosti Park Rochus je připravovat veřejnosti zajímavý program zaměřený na přírodu i tradice předků. Akce nazvaná Stromy pro Rochus právě tyto cíle beze zbytku naplňuje. V jejím průběhu totiž na kopci přibudou nové stromy, které druhově do tohoto rostlinného společenství zapadají. Dneska, co jsme naplánovali, tak 5, potom teda 2 se obrodí v tom sadu a je tady taková skupina, která jako takový pietní akt, vzpomínku na kamaráda, chce pod sadem starých odrůd vysadit lípu, což tam vlastně vznikne takový solitérní strom, který třeba za pár desítek, stovek let bude skutečně tím velkým solitérním stromem v krajině. Výsadbu měla veřejnost už krásně předchystanou. Stačilo tak jen chopit se rýče a lopaty a stromky zahrnout do vykopaných jam. Jednoho ze stromů se ujal také starosta města Květoslav Tichavský. Mám tady jakýsi svůj strom už zasazený, ale není to propagace. Je to propagace svým způsobem tím, že lidé vidí, jaké odrůdy se tady sadí. My máme zájem na ty staré krajové odrůdy. Je tady celý sad už vysazený, dokonce už má nějaké asi plody. Zapojují se školy, zapojí se občané, takže to si myslím velice pěkné. A obzvlášť, že takové počasí je jaksi na pořadu, tak je to úžasná vycházka spojená právě s tím užitečným. Takže si myslím, že akce je velice pěkná. V rámci sobotního odpoledne byly vysazeny černé jeřáby, které tak doplnily červenou odrůdu z loňského roku. Kromě stromů se ale veřejnost mohla věnovat na Rochusu i mnoha jiným aktivitám. Jsou tady připravené nějaké aktivity pro děti v návaznosti na včelařství, protože se tady dneska také prezentuje včelař, který má tady pod sadem starých odrůd umístěné úly od letošního roku. A jinak jsme přizvali ukázku dravců, což je vlastně aktivita, která taky souvisí se stromy a představujeme samozřejmě jako na každé akci naše aktivity, aby veřejnost byla informována, co se tady v tom parku děje a co se tady zamýšlí. Na procházku na Rochus si v sobotu našla čas docela početná skupinka lidí, která si tak mohla užívat opravdu nádherný podzimní den.